Naše cesta po Zambii pokračuje odletem z Lusaky na Royal Zambezi Lodge. Beruška si užívá let na místě druhého pilota a pod námi je řeka Zambezi a vpravo přistávací plocha. A to se dáme na letišti Royal Lodge přímo na hranici Národního parku Lower Zambezi. A z letiště nás pak čeká krátká cesta na naše lodě. A tak to vypadá naše safari ubytování. A terasa s naprosto luxusním výhledem. A tady máme náš malý soukromý bazének. A mezi tím, co se kocháme naším nádherným ubytováním, přichází přímo pod terasu stádo slonů. Po příjezdu nemůžeme jinak, než samozřejmě navštívit bar. Tady je pak společný bazén. A čekání na oběd nám pak příjemní příchozí slon. A po obědě pak pro změnu přichází rodinka makaků s dítětem zkontrolovat prázdné talířky. A i opička dokáže jíst spořádaně z talířku. A toto už je výhled z restaurace z hlavní budovy. A to je rok na pláži. A jako zajímavost tady máme jednoho hrošího albína. A odpolední siestu u našeho bazénu Berušce naruší skupina pavijánů. No tak tam se koupat teda nebudu už. Je tady dělaný pro mě. A po pavijánech máme pro změnu slony u našeho bazénu. Tady jsme si měli jít. A za chvíli nás čeká první safari v Lower Zambezi Národním parku. Tady u jezera čekáme, až se setmí, abychom mohli nastoupit na noční safari. Večerním zpestřením pak je, když musíme vykopat naše zapadené auto a naši práci přijde zkontrolovat leopard. Park nakonec opouštíme opravdu v nočních hodinách. A čarokrásný východ sluníčka nad řekou Zambezi. A hned po snídani vyrážíme na ranní safari. A tady je oficiální vstupní brána do parku. A název této hory je... So it's called Chila Pila, yeah. Which means never again. Oh, thank you. So when you go one time, you won't come back again. I find it interesting. What happened? It's a tough one. Yeah. It's very tough when you go there. It took me 3 hours 2 months ago. Yeah. I took 3 hours to go up
and then 2 hours coming down. So it's a long trip, yeah. Dopolední safari uteče jako voda a my se vracíme zpět na naše lodě. A dnešní oběd je pro nás malinké překvapení, jelikož je podáván přímo na člunu. A vynikající oběd, příjemné společnosti našeho číšníka, kormidelníka v jedné osobě, rychle utíká. A obědový výjezd nám pomalu skončil a my se vracíme zpět na lodě. A tady je pohled na lodě z vody. A odpolední koupání milujeme nejenom my, ale i všichni zvířecí říši. A odpolední safari pak trávíme na člunu na řece Zambezi.
A toto je říční stupní brána do parku. A jako každý den západ sluníčka oslavujeme skleničkou vína. A další večerní návrat na naše lodě, tentokrát na lodi. Přichází check-out a odjezd na letiště. A už nám přistává naše letadlo.